Teda beru škotáme nahoru. Budeme... Váčí. Holčičky jdou na lanovce. Do telefonu zamávej. Počkej, nepůjdem tam, teď tam fotěj, tak tam nepůjde. Mama! Tak hlaď. Thank you.
Voda jede. Pláchni to! Pomalu. Pojedeme. To bájo? Těšíš se? Je to bájo? Ahoj! Dobrý? Ano, ano.
Miško, jaký to bylo? Bylo to bájo? Bájo. Super. A kde pak je Linka? Eli, je to bájo? Dohonili, jo. Elinko, otevři okýnko. Vypadá jak z toho mrazíka ta bába, co? Emi, do díry. We rise and we fall.